Čau lidi, vítám vás u nového Assassin's Creed Origins. Od minula jsem se pohnul asi takovým stylem, že jsem proskoumal úplně všecko, co šlo. Jo, takže za kamerou mám přes 30 hodin teďko nahráno. Jo, asi tak. Takže prošel jsem všecko, udělal jsem plno úkolů. Mám full legendární vybavení, asi tak. Mám tu 44 dovednostních bodů, což si za chvilku rozdělíme. Za kamerou taky jsem vyzabíjel všecky filaky, což jsou ty cápci s těma ty oranžové helmy, co jsou co byly na mapě, jak po mně jdou. Tak ty jsem pozabíjel. Počkat, říkal jsem to vůbec někdy, že po mně jdou? Možná ne, no to je jedno, prostě po mně šlo 10 filáků, což jsou hodně silní týpci. A já jsem je zabil a teďka se přesunu tady na tohle místo, jelikož tady by měla být vesnice. A v té vesnici by měl být poklad, jelikož mám od nich klíče. Když vám tady ukážu, 1, 2, 3 klíče od nich mám. A hned potom se vrhneme na hlavní úkol a rozdělíme si ty body. Ale nejdřív uděláme tu ten úkol, to jsem si chtěl nechat ještě na video, jelikož ten úkol je jako celkově docela těžký, takže asi tak. Jelikož tam vlastně musíte je zabít, že oni jsou na 40. levelu a jsou to vlastně bossové. Tak. A tenhle týpek by měl mít nějaké informace. A nebo ženská, to je jedno, prostě mám jí dopis. Nějaký teda dopis, místo. Po ten poklad vědět. I am one, and I seek your key. Why would I give it to you, when I refused it to my brothers? Your brothers are dead. They had orders to execute me. These are hard times we live in. Prove yourself as a protector, and I will give you the one thing I have left. The key. Crocodiles plague our village. You will find them roaming east of here. Okay. Takže tohle rychle vyřešíme, získáme klíč, otevřem poklad a hned potom jdem na hyenu. Jinak mám 40. level samozřejmě, což je maximální level v téhle hře. A jako, jo, docela sranda tahle hra byla procházet tu celý. Tak jo, oblast vyhlazování. Okej. To vypadá jako všecko. Tak jo. Dáme si tenhle luk a jdem do nich. Parapapa. To ještě není mrtvý? Ne, je to mrtvý. Tamhle ten ještě není mrtvej. Tohle je docela lehký, když máte tenhle ten luk, jako tohle je sniping jak cip, úplně lehký jak pohoda prostě. Tak. Tohle je úplně cajk, ještě tamhle toho. A jdem. Pojď. Ještě tamhle jeden. Vážně. Jo, jinak samozřejmě děkuju všem za odezvu k minulým dílům. Všem. Jako je to rozhodně víc lajků a celkově všeho než na mým channelu, což je... No ne, prostě je super, že se na to, že to někoho baví a dívá se na to, jo? Takhle bych to chtěl říct. Takže jsem za to rád, že vás to baví a samozřejmě budu pokračovat v tom natáčení tady. Tak, poprosil bych klíč a tu truhlu a hned potom mažu na quest hlavní, jelikož už v této hře není žádný jiný vedlejší úkol. 101 splněných úkolů a už tu nejsou ani žádné vedlejšáky jiné, takže jop, mám všecko. Nemáme zájem. No dobře, já musím ale sejmout. O! Tak ty máš problém, chlapče. Sezmu rychle mečíky na tebe a rozkuchám tě. Jako jsem kuchal slepice, když jsme neměli co jíst.
Kde je ta baba? Kde už mi ten klíč? Chcu odsud. Your village should be safe from crocodiles for a time. Good. You know, I always admired the Magi. I wish I could have been one of you. There are so few of us left. The Philakis were always short on honor. Here is the key to my warrior's chest. Make something of my legacy in this wretched world. Jo, jo, další random ženská. Nějaká random ženská prostě mi dala klíč, super, co? Jasně, že v tvý legacy a podobné věci budeš hrozně, budu si všichni pamatovat, jak jsi mi dala prostě klíč k truhle a ve finále stejně v té truhle nic nebude. Jak ten klíč vypadá, tak pro zajímavost? Úplně stejně jak ty ostatní, ok. S horovým okem. Tak jo. Hmm. 160 metrů. Vážně. Jinak, co říkáte na můj sexy outfit? Mám legendární zdroj nějakou? Nemáme čas na tyhle věci. Tak. Over here, brothers. Okay, nebudem si s nima kašlat přece. Tak, kde pak je můj poklad? Co by se stalo, kdybych to našel dřív, než bych měl? Oh. For keys. For locks. Jo, vidíte to tam. Now I will see this great warrior's treasure. To bude něco slabýho. Jako já se vsadím klidně, že to bude něco slabýho. Teď to říkám. Oblek. Oblek. Dobré. Nice, fakt nice. Já jenom rychle ještě zaběhnu sem, vezmu si ten modrý úkol a jdeme hned. Mně se líbí ale můj oblek, já nevím, jestli potřebuju zrovna ten oblek, co mi dali oni. 95 metrů? Jo, mě to porto týč. Dobré, ale tak nasadíme si ho, když už jsem ho tak pracně získával. Černá kápě. A nevypadá zase tak špatně. Tak jo, to si nechám. Když už jsem se s tím úkolem kašlal celou dobu, ale abych řekl pravdu, tak jsem ho měl hotový už na nějakém 35. levelu, nebo 37. levelu už byl hotový. Takže až tak těžký to nebylo. Ah, Magi, just the man I needed. I had the perfect thing for you, but I need a few things to fix it. Oh, aha, tak to. Tak tomu rovnou dám. Your payment, as promised. A dostali jsme úplnou kravinu. Nice. Stálý zákazník, super, tím pádem mám další achievement. Takže to už nebudu muset řešit. Dostal jsem nějaký trapný meče, kde jsou? Hack a sek, no samozřejmě. Tak jo, rozdělíme si ještě rychle tohle. Tohle chci. Chci toto. Řetězové vraždy, ano. Tady nějaký vylepšení na lovecký instinct, ano. Lehký luk, ne. Lovecký luk. Stála zuřivost. Řetězová vražda. 30 dalších bodů mám ještě. Tady kuřová clona, tady jsou jedové šipky. Látka na mrtvé tělo, to je otrávení nějaké. Tohle je na nějakého slabšího nepřítele, toho sejme, pěkný. Tady mám víc XP za to, když je zabiju tím, to je pěkný. Co tu je dál? Můžu potom vrhnout zbraně, to je taky pěkný, přesilné kombo, beru. Dobré, větší damage, adrenalin. Prodloužené kombo. Pěkný. Tohle je super, tenhle jsem chtěl už předtím, únos. Tohle je dobrý, to se hodí. Vypad se štítem určitě chci. Okrádání mrtvých, to si pižeo. Adrenalin dvojka, proč sakra ne. Pyroman, větší damage ohněm. Přesně to jsem chtěl, kouřovat, počkat. Krotí to zvířat. To jsem chtěl. OK. Tak jsme si rozdělili 44 dovednostních bodů a jdeme na hlavní úkol, baby.
Moment, co to tady bylo? Jo, sobeková zkouška, to mě nezajímá. Kde to je? Kde pak tady? Tak. Ještě se mrkneme hezky nahoru, tu nahoře, na zvrchu té pyramidy, na všecko okolo, jakož to je luxusní pohled. To je úplně, mua, top prostě. Tohle je super úplně. Tohle je úplně mega, to se mi líbí. Tak jo. Batman. Tak. A jako já si teď připadám docela nenápadně, jako mám černý oblečení, jsem trochu tmavší pleti, to nezní rasisticky, to je prostě pravda. A jako, já myslím, že to dokonale sedí, jako, super. Tohle chci. A vlastně hned potom jdem na další hlavní úkoly, protože už nám vlastně zbývá zabít tyhle ty tohle, tu ženskou, že jo, pak ještě další dva. A pak už máme vlastně splněný další cíle, takže mě zajímá, kdo další pak bude. You, who dares to enter here, where silence has befallen her. A Magi who has treaded many dunes to find you. Hide if you must, hyena, but this tomb will not protect you. I demand that you stop here. Turn back now and excuse this intrusion. Siwa was an intrusion. Myslím, že se mě někdo bojí. Oh, loot. For free. Thank you. Teď si připadám ještě tmavěji, než bych normálně řekl. Skrčíš, můžeš prolézt. Jo, díky, to je bezva informace, to jsem nevěděl. Hej, jak je tohle vysoký? Vážně. No jasně, on chodí hrozně pomalu samozřejmě, protože je skrčený. To nemůže prostě sjet. Hlavně, že když máš něco metr, tyjo, tak tomu dáš taky sklust, jo. Že normálně by se člověku podlomily všecky nohy, ty. Všecky nohy. Dobře, to radši nebudu komentovat. Tak zpátky, takže tady nic. Nikde v chů. Jo, jasně, proskoumej pyramidu a najít Chalice. Tak jo, musíme ji najít samozřejmě. To mě nemuseli říkat, to vím. Jinak tady jsou pochodně, teda pochodně, no hořáky takové, to se dá zapálit, je sice super, ale to nepotřebuju. Já si myslím, že jsem šel do špatné části jeskyně, podle mě jsem měl zahnout tam doprava. Já doufám, že to bude nějaká sick cutscéna úplně, nějaké, co mě úplně udiví potom, protože jsem cutscénu neviděl ani nepamatuju. A nepamatuju. Truhla. Oh hell yeah. Moment, co vůbec máme jako úkol? Prastará tabulka, jasný, no, to je klasika. Tak jo, tady máme další. Interakce. A... Dobře. To je moc. Ne, tam se jí nedá. Dobre, budem si svítit lukem, protože to je profesionální. A tady je tma. A tma nemáme nikdo rádi. Hlavně vy na YouTube. Jelikož nevidíte, co se děje, stejně jako já, ale to je jedno. Natáčím. Jede to na 30 fps, stále bohužel jede. God damn it, tak jo. To bychom měli tohle, takže jsme prošli tu nudnější část a teď půjdeme po ní konečně, doufám. Touhle cestou by měla být jakože už. A budou tu proti nám hyeny určitě, protože ona se jmenuje hyena, takže jako jestli to budou proti nám hyeny, tak to bude pěkně trapný. A jako dáme si to asi znovu, ne. Co tu máme? Tady nic, takže ona bude tamhle dole. Foolish man, I am Iset, possessor of magic. The gods live here, not you. What sort of mischief is she entertaining? Vysvětlíš mi sakra, jak můžeš být někde, no jasné, takže ta bude to tutově dole úplně. To je tak jasný, až je to jako trapný. Co to mám za loot, nějaký kvalitní... Pojď. Be gone! Osiris cannot be disturbed! Blá, blá, blá. Bože mu, ty jsi ukecaná. This trap door. What
What is it protecting? Heathen! The wakeful one is asleep! Go no further, or I will drench these arid plains with your blood! What is this place? A tomb beneath a tomb. Jo, tohle ty věci jsou docela zajímavý. Tohle je jakoby... Is this where you hide, hyena? Tohle je něco jakoby, že to nepostavili ti, to vypadá spíš jako nějaký... Jakoby, já nevím prostě, tohle je docela zajímavý. What kind of ritual is she performing? Já nevím, co tu máme. Prostě tohle není od Egypťanů, jo. And the ceremonial knife. This was a sacrifice. Kámo, abych řekl pravdu, tohle jsem ani nemusel číst, to jsem věděl. Co tu máme dál? Alyssa drew these symbols here. Was she trying to figure out their meaning? Bude někde tady ve vzduchu ty symboly, nebo ne ve vzduchu, počkat, tady nejsou žádná mlha, tu není. Oni, já jsem to našel ještě čtyřikrát tuhle hrobku a musel jsem ji jakoby spustit těma krystalama, těma žlutejma. A z toho ono vám to potom jakoby ukázalo jako nějaký obrazce a také věci, tady to není, ale je to podobný. To vlastně to samé. Strange symbols are marked all over it. Myslíš ty symboly, co jsou všude na zemi? Offerings to Osiris, protector of the dead. Koho tu pohřbívala? I think I know what dark deeds Haliseth was after here. Cutscene, hell yeah. Haliseth was doing a ritual. She began by calling to Osiris with these offerings. She used a knife to sacrifice her captives. She collected their blood for some dark purpose. She was attempting to learn these strange symbols. She must have found them in this room. When she knew the symbols, she carved them here and ended the ritual with one final prayer over the sarcophagus. Haliseth must be trying to bring someone back to life. But just who is buried down here? Hej, já úplně nemůžu z toho, jak on je hrozně chytrý ten bajak. On prostě vždycky na všecko přijde prostě z ničeho. Tak co je sarkofág? Další cutscena, super. Child. My child. You lost your child. I haven't. Her rest is temporary. You have intervened on her reawakening. And yet you aligned yourself to the order. Ravage this tomb. Haliseth. Don't you dare say my name. My name does not merit your lips, you who have dishonored her. I am a good mother. Hiyah! You're no match for me, desert scum! Oh, kámo. Jak byla tak rychlá, vysvětlí mi to někdo? Hej, tyhle ty obláčky, chápete? Celou hru tady těma obláčkama probíhám, vole. Pro každý prostě. Není šance, aby mě zastavil. Prostě já vždycky dám speed, probustím to. Pohoda, vždycky spacem takhle dešnu. A teďko prostě hodí jeden, tedy ani není z poloviny tak silný jako ty ostatní. A hádejte, co se stane. Správná odpověď. Prostě ne, ne prostě neprojdeš bajku, ty jsi prostě tupec. Tak jo, ale nenašel jsem tu tabulku, takže se sem ve finále stejně budu muset vrátit. No to je fakt úžasný. Takže našli jsme Haliseth. A stejně byla s řádem, ona je docela v pohodě, nebo jako asi si myslí, že je v pohodě spíše. Halo? Jo, aha. You are no different than any of the others who have come before you. Co? Cože? Oh, shit, shit. Come. Fight me if you must. Then your blood will be part of my daughter's resurrection. Co to sakra, ty si fakt myslíš, že ji oživíš? I will bury you in the sand, fool. Tak jo. Hej, ona je rychlá jak blesk. Kámo, co to je jako Flash z Egypta toto, tyjo. Nova Justice League. Hej, to jako budem v pouštní boři bojovat. Ježíši Kriste. Now I will show you what happens to those who desecrate my daughter's tomb. Teď to chytí, sledujte. Tak ne. Haliseth. Počít, co to bude jako boss fight? Jo.
Už ji vidím tam vzadu. Ty kokos. Dobře, ale tohle bude chtít jiné šípy. Sledujte ten headshot. Jak nic. Ha! Prosím! Tak jo, tohle bude easy. Tři shoty a mám jí. Děkuju, máme 20 minutu, abych rád dokončil aspoň tenhle úkol ještě dneska. A začal už druhý zrovna, ať vím jak daleko, jak na tom jsem. Jakož, ne že by mě to nebavilo, mám na tom už, počkej co? Mám na tom už 60 hodin nebo kolik, ale docela rád bych jako to dohrál. I have come only for you, hyena. The gods need not be involved. Kde je? You have infringed upon Ishe's place of rest, trespasser. The gods are already involved. Ne, já nemám šípy, proboha, se... And so you will find the same fate as all other trespassers. Death by my hand. Hej, ona je rychlá jak ble... A dost. Jo, tyhle ty útoky, to je super, oho. Jak nic. Cutscéna? Jo. Tak si to užijte. Do I walk among the dead now? A just end. You defiled the dead and enabled the people who killed my son. All on a selfish whim. No. I gathered the silica for them. It powered the magic stone of those who came before. You saw it, didn't you? These symbols only needed to be learned. It is not meant for us. It makes no difference now. I wanted to protect my daughter in life and death. I have done neither. Osiris, please grant me reunion. She walks alone in the field of reeds. Am I to remain in the Duat Laema? I just want my daughter back! May you find your daughter in the afterlife, Khaliset. May the Lord of the Duat guide you. Ani pírko jsem nepoužít, ani svoji ultimátní zbraň, kterou vyřizuju každýho týpka, jsem nemohl použít. Dámy a pánové, hyena je dole. Další na řadě? Ještěr. Kde pak ho máme? Tady. Takže musíme... jasný, tak jdem. Jdete, v Memphisu. Ha. Co je nejblíž, tohle. Myslím, že jeden z těch úkolů už jsem aktivoval, mám pocit, že zrovna tenhle ten, omylem teda. Já jsem k tomu týpkovi přišel a prostě se pustila cutscéna, takže to se omlouvám. Každopádně jo, začneme tenhle úkol, a, ale asi ho nedoděláme, protože budeme zase muset určitě něco splnit kvůli němu, takže to bude chvilku trvat. Tak jo. Není tu někde seno? Nevypadá to tak. Tak nic, se špláme dolů. Ty jo. To je zas vysoko. Nice. Ještě si, že umíme profi parkour. Normálně si připadám jak tady teďko. OK. 200 metrů, baby. Almost there. Ptahův chrám, tyjo, to jméno pro chrám, jak cip. Máme 10 z 10 jméno, tyjo. Stež pojmenuju chrám normálně, jakým luxusním jménem. Ej, what the heck? Bylo divný. Čau, go. Tady procházím, chlapci. Nebude vadit, když vám budu skákat po trávníku, nebo po keřích, já nevím, co to máte tady. Okej, tady to vypadá na nějaký...
Sick siest. Si žádá sick siest prostě. Halo, ale musíš nahoru. Whee! Luxus. Si tohle hra je super, tady můžete jezdit, tady můžete dělat skluzy, tady můžete všecko, no mě si připadá jak v Need for Speed už pomalu. Jej. Pojď, co máš? Grow, O light. Come forth, O light. My child. You have come at last. Who is this man? He is the deliverer. Many years I have waited for him. What? Quick! Help me dream my child away from death! Let us proceed with the ritual. Bring me the cauldron. I am the master of secret things. The form of the soul that rests in the heavens. So this, reveal yourself here today and answer me without falsehood. Let your eyes be opened. Devoid of moisture, come forth from the stream. Sothis, let their eyes be opened. Let your eyes be opened. Must keep my bearings. What is this god's forsaken place? Kde mám svůj sexy setup? Dobře, nemůžem nic dát, super, tak poběžíme prostě. Jako super, takže jsem zas oholený, mám na sobě tuhle tu trapnou kápi, kterou nemůžu vypnout. Must keep moving. I'll be swallowed by the desert. No jasně, a kam přesně běžíme? Aha, do cutscény běžíme, to je super. Is someone there? Co to? What is that? Some kind of tomb. Nenápadný přechod na jinou lokaci. Ty vado, to vypadá jinak drsně. Je tu poklad? Když už hraju to Assassina, tak musím vybrat nějaký poklady. Zipiš, však jdem podal tého hnu, ohňu. Tak. Neopakuj to. Jo, přesně. Zrovna jsi to řekl asi doslova 30 sekund zpátky, ani ne. A tady je furt jako, no samozřejmě. That shadow. That is the soul eater. Okay, to vypadá jinak drsně. Takhle nějak si představuju svůj dům. Přesně tak, že se propadá a je to všechno zničený. Což mi... Počkej, kam to mizí? Vždyť to tady zničil, no to je jedno. Nepotřebuje to mít logiku. Oh, you doorkeepers who guard your portals, who swallow souls and who gulp down the corpses of the dead. Pěkný. Hlavně ta záře. What a journey I have made. The things I have seen. I am but one of you. To jsem já?
Anubis, Lord of the Dead. Did that crazy old fool poison me? Neck. Poison. Začíná to být dost psycho. Jakože tohle je co, Far Cry, nebo jako, na co jste tady hrajem? Vodu, cože. Jako já mám teďko laserový lůk. Já už mám takové... So Apep can be hurt. Pojď. Ježiši. Myslím si, že dodělám bose a půjdeme. Rá, ne asi. Však vidím, jak praská, ne? Tenhle luk chci, protože je světelkující. To je všecko, co mě zajímá. Dobře, že jsem tak dobrý. Vidím to tak, že budem postupovat tudy. A tady někde on se zjeví, bych řekl. On je v půlce hápek, aha. Tenhle luk je fakt super. Hlavně je to vtipný, jak máme prostě tyhle, jestli tam budou víc těhle sekvencí takových, prostě že máme halušky a je to fakt drsný, jak kdybyste si šlehli. Fakt něco hodně silného. Jako vypadá to dost funny. Minimálně. To je docela lehký. Ale já bych čekal, že se zjeví uprostřed. No. Přesně tak, vlastně to myslel. Pojď ke mně, na půjď a půjď, už. Tak pojď. Posledních pár ran, broučku. Wow! Ale umři! Já už skoro nic nedělám, musím ten luk fakt natáhnout. To si píš. A ryb. Aha, dobře. Dám pánové, já myslím, že to tady asi dneska už ukončím. Máme zase tak nějak, akorát bych řekl, 34 minutek. Dokoukáme tohle, proberem se a tamto, a už to střihnu, protože už jako nechci zase dělat jako hodinový díl. Nebo vlastně 3/4 hodinový, to je jedno, prostě nechci dělat dlouhé díly, takže jas tak. Traveled through the tomb, dark and lonely ground.
They are returned, safe from him who would close their eyes in darkness. My child lives. Praise to the gods. What do you see? Your enemy and hers are the same. Refuse. The temple food, he who prepares it, poisons your womb with flesh of the dead. Go and slay the poisoner and lift Memphis out of evil. Praise to him who will deliver us all. Ty kokos, ona má headcard úplně na Lil Peepa. No každopádně, takže kolik tu máme? 158. Promu si jasně ještě pro... To až příště. Takže na pánové, pro dnešek to bude vše. Děkujem, že jste to sledovali, pokud jste se dostali až sem. To bylo tleskání, kde by někdo nevěděl. A uvidíme se u další... Moc mluví. A uvidíme se u dalšího Assassina, takže klasický typu pozítří. Jelikož vydám obden, kdo by nevěděl náhodou. A určitě se nezapomeňte podívat na můj YouTube channel, jak jsem říkal, jak říkám pokaždé, vychází tam Darksiders 1 teďko a Metro 2033, každý den pravidelně na střídačku. A jo, po dohrání budu hrát zase jiné hry určitě, pokud máte nějaké návrhy, už na tenhle channel, mi můžete napsat do komentářů, pokud byste chtěli, abych zahrál nějakou hru, jinak vyberu samozřejmě asi si něco sám a... Pokud ta hra bude drahá, tak ji asi tiež nebudu kupovat, takže... Ale můžete napsat své návrhy, třeba to bude levný a třeba to už mám zrovna, tak to můžem zahrát. Každopádně díky za sledování a uvidíme se u dalšího Assassina. Takže zatím, čus.